Žádný blesk? Co ty máš? Už bude světýlko. Světýlko, to ani se bliká. Lásko, ty mě nahráváš, tam je kamera, víš, určitě u toho. Určitě je to presný. Na toho. Já se ráda fotím a nerada nahrávám. To otoč na sebe. Tak nic, no. No ještě takhle obráceně. Tak hele, koukej. Tak dobrý.